U řady infekčních, virových i bakteriálních nemocí využíváme aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie BioMag v období rekonvalescence po zvládnutí akutního onemocnění s cílem urychlit regeneraci poškozených tkání a minimalizovat možné následky prodělaného onemocnění. Jde například o onemocnění klíšťovou encefalitidou, meningoencefalitidou, jde o onemocnění línskou boreliózou, mononukleózou, pasovým oparem, infekční žloutenkou, ale také o další infekce, jako jsou například záněty vejcovodu, záněty močového měchýře a podobně. Klíšťová encefalitida je závažné onemocnění, které ohrožuje život. Je to virové onemocnění, přenášečem nejčastěji je klíště. Pokud se infekce včas podchytí a zahájí se odborná léčba, může dojít k úplnému uzdravení. Pozdní zahájení léčby a komplikace onemocnění mohou zanechat trvalé následky, například chronické bolesti hlavy, poruchy spánku, koncentrace, obrnu horních končetin, sníženou výkonnost, deprese a podobně. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie BioMag je využívána v období rekonvalescence, kdy urychluje celkovou regeneraci organismu, snižuje vznik komplikací a zkracuje dobu nutnou na období rekonvalescence. Limskou boreliózu vyvolává Spirocheta borrelia burgdorferi a probíhá onemocnění ve 3 stádiích. Přenašečem onemocnění je nejčastěji klíště, ale i jiný bodavý hmyz. Léčba onemocnění je antibiotická a důležitá je včasná diagnostika a zahájení léčby. V pozdějších stádiích onemocnění přetrvává i po antibiotické léčbě celá řada klinických potíží, které přecházejí do chronického stádia a zde je důležitá další symptomatická léčba a dlouhodobá rehabilitace. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie BioMag je vhodnou metodou pro dlouhodobou péči, hlavně u chronických následků prodělané nákazy. Může pozitivně ovlivnit celou řadu kloubních potíží, zlepšit hybnost, tlumit bolest, zmírňuje průběh zánětlivých procesů, podporuje celý proces hojení a svým celkovým imunostimulačním účinkem mírní progresi klinických potíží. Infekční mononukleóza, která je způsobena virem Epstein-Barrové, vede k únavě, horečce, bolestem krku, postihuje mandle a vede ke zvětšení lymfatických uzlin. Virus postihuje parenchymatozni orgány, například játra, podobně jako u žloutenku typu B a C, a platí zde i podobné nebo obdobné režimová pravidla. To znamená dietní režim, klidový režim a podobně. Diagnózu potvrdí serologické vyšetření. Základní léčba je symptomatická, antipyretická, klidový režim a játra šetřící dieta. Nejlepší prevencí je samozřejmě včasné očkování, především u dětí. Použití nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie BioMag doporučujeme v období rekonvalescence ke snížení rizika komplikací onemocnění a k podpoře regenerace jaterní tkáně. Pasový opar je infekční onemocnění, jehož původcem je virus varicella zoster ze skupiny herpetických virů. Infekce probíhá ve 2 fázích. Primoinfekce jako plané neštovice a druhá fáze nastává při porušení zejména buněčné imunity, kde může dojít k reaktivaci viru a vzniká pasový opar s nejčastější lokalizací v průběhu nervů. Nejobávanější komplikací pasového oparu je postherpetická neuralgie. Léčebně se podávají antivirotika, protizánětlivé masti, vitamíny a léky proti bolestem. Očkovací vakcíny mají úspěšnost především proti těžkým průběhům onemocnění. Součástí péče může být aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie, která jednak tlumí bolesti, jednak urychluje hojení a regeneraci a zároveň celkově stimuluje obranný schopnost organismu. Aplikujeme většinou lokálně bolestivé místo výsevu a pomocí plochého aplikátoru aplikujeme ještě na příslušný segment páteře.
Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapii Biomak neaplikujeme u akutního virového onemocnění jater, ale v období rekonvalescence po prodělaném onemocnění a u chronického poškození jater, například po žloutence k podpoře hojivých a regeneračních procesů. Cirka u 10 až 12 onemocnění dochází a postižení jater dochází k přechodu ve formě chronickou. To znamená forma, která vede k jaterní cirhóze a až ke karcinomu jater. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie výrazně urychluje regeneraci jaterních buněk. Stimuluje hojení, předchází dalšímu poškozování. Nutná je pochopitelně abstinence a další dietní a režimová opatření, které můžeme doplnit pitným režimem s použitím magnetizované vody. Další oblast zánětu, kde je použitelná magnetoterapie, jsou například prodělaná salpingitida, zánět vejcovodu, která je spojena s relativně vysokým relativním rizikem následné neplodnosti u žen a je důvodem k tomu, aby se maximálně podpořil průběh léčby a hlavně do léčení, aby se těmto komplikacím předcházelo. Cílem aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomak je využití jejího protizánětlivého a hojivého efektu, čím se předchází riziku vzniku zánětu do chronicity nebo přechodu zánětu do chronicity a tvorbě srůstu. Obdobně je to u zánětu močového měchýře, kde aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie využíváme s ostatní cílenou léčbou, včetně léčby antibiotické. Magnetoterapie tlumí bolesti, tlumí spazmy, stimuluje hojení, zlepšuje efekt antibiotické léčby a vlastně lze ji použít nejen v tom léčebném procesu, ale i v období prevence.